Italská kuchyně je považována za jednu z nejlepších na světě. Nechali jsme se inspirovat a přinášíme vám recept, díky kterému dostanete Itálii do svého domova. Znáte italskou klobásku salsicciu? Je to z čerstvého syrového masa klobáska, podobně jako vina, a ta bude prvním naším receptem. Nejprve se nakrájí vepřové maso na drobné kousky. A ta kýta se docela jednoduše osolí, důkladně promíchá a nechá utlačená v misce ideálně 2-3 dny v lednici, tak, aby masem prošla sůl a bylo naložené. Máme, řekněme, půl kila naloženého masa, k němu přidáme ještě pokrájenou slaninu, té stačí nějakých 150, nejvíc 200 gramů. A to všechno semeleme na mlýnku na maso na střední hrubost. Tuhletu semletou směs vložíme do mísy, přidáme červené víno, to je tradiční v Itálii, asi tak 1 deci vína a důkladně všechno promícháme. Doslova a do písmene vyšleháme. A teď už přijde tahle ta vymíchaná, vyšlehaná fáš naplnit do střívek. S pomocí tohoto naražeče naplníme střívko a to na místech přibližně stejných stočíme tak, až nám vznikne takováhle pěkná klobáska jedna vedle druhé. Domácí pasta, čili těstoviny. Ten recept je jednoduchý. Mouka, vejce a v našem případě přidáme ještě šťávu z červené řepy, takže ty nudle na talíři budou potom báječně vypadat. My budeme zadělávat přibližně z půl kilogramu mouky, to znamená, že použijeme 3 vajíčka, ale hlavně použijeme 1 takovou střední řepu, kterou nejprve nakrájím na drobné kousky a následně v odšťavňovači získáme její šťávu. Do té díže dáme šťávu, vyklepnutá vajíčka a na začátek tak 400 gramů mouky, protože je pravidlo na 1 vejce 100 gramů mouky, takže nám to 1 vejce nahradila vlastně ta šťáva z červené řepy. No a všechno se pěkně zvolna míchá, tak, až vznikne hutné jednolité těsto. Na začátku ho nechávám právě takovéhle měkčí, řidčí a následně přisypu trochu mouky a vlastně do hnětu ho na tu patřičnou hustotu. Tak teď máme uhnětené těsto a to je dobré dát do mikrotenového sáčku, aby neosychalo a vložit ho do lednice a nechat takových 20 i 30 minut odležet. Velký problém má každý s tím rozvalováním a vyvalováním, protože to těsto je hutné na těstoviny, co si budeme povídat. A tak moderní technika nám pomůže a krásně postupně vlastně tenhle kousek těsta proválíme nejprve na takový širší plát a postupně, když to těsto pěkně zvláční, změkne, je cítit, že se dobře roztahuje, tak ho vlastně vyvalujeme na stále tenčí a ještě tenčí plát. Vlastně je to taková šála. No a tuhle tu šálu necháme chvilku oschnout a následně ji rozkrájíme na široké nudle, kterým se zpravidla říká tagliatelle. Tak máme krásné nudličky, ty je samozřejmě možno nechat uschnout a použít je někdy jindy, ale my je uvaříme výrazně osolená voda a nějakých 7 minut a budou vařené. A mezi tím uděláme blesku rychlou omáčku, do které přidáme i tu náplň z našich klobásek. Nejprve je třeba jemně drobně nakrájet cibuli, tu dát na rozpálený olivový olej a nechat ji zesklovatět. A potom přijde na řadu náplň z naší klobásky, běžně se vytlačuje z toho střívka, ale protože my máme pěkně tady v mističce ještě kousek té náplně, tak jenom po lžičkách ji přidáme. Ostatně takto to dávají Italové třeba i na pizzu, do různých jiných pokrmů, třeba i do lazaní a podobně. Takže ta náplň z klobásky se používá opravdu široce. No a když se maso na pánvi lehce opeče, přidáme drcená rajčata v tomatové šťávě. Krátce se všechno jenom podusí. Je třeba přidat sůl, ještě bylinkové koření, taková směs bylinek, řekněme italských. A nakonec přidáme sýr. Tohle to je sýr pecorino, to znamená, že to je sýr ovčí. A teď už se vším na talíř, pochopitelně navrch ještě pár hoblinek sýra a lísteček z červené řepy, protože ta je pro naše nudle nebo těstoviny typická.
Tak dobrou chuť.